Tour de France je fenomén. Spektakulární cyklistická bitva, která přesahuje hranice sportu. Největší, nejsledovanější, nejnavštěvovanější. Nekonečný příliv zvratů, rychlosti, pádů, bolesti, vítězství a radosti. Každý rok přináší jedinečné emoce v unikátním prostředí. A Škoda Auto je součástí této sportovní show již po 20. Tour de France pro mě bylo něco hodně odstřeleného, něco hodně ve vesmíru. Já jsem zažil v nějakých 12 letech Giro d'Italia, kde jsme se byli podívat. A tam se mi trošku přiblížila ta velká cyklistika, ale pořád jsem si nedokázal představit Tour. A je to vlastně jako dodnes. Tour je odskočená od všeho a bylo to i tenkrát pro mě v těch 12 letech, kdy jsem nechápal, že vůbec něco takového se jede. Startují tam nejlepší lidi na světě, vlastně ten tým se tam vlastně, všechny ty týmy tam dají nejlepší závodníky, co mají, takže ta selekce je opravdu těžká, závod je hodně sledovaný, je to jedna z největších sportovních akcí na světě, hrozně diváků, je tam hodně VIP hostů, ať už normálních nebo i těch týmových, takže všecko je, dá se říct, daleko větší a o to jsou větší ty nervy. Na jiných závodech se stane, že třeba odjede nějaká skupinka, v podstatě i ten peloton nechá, nebo v některých případech je to i relativně jednoduché, protože se ví, že to bude kontrolovatelné a že se stejně přijede pohromadě. Na Tour de France dostat se do jakéhokoliv úniku je nesmírně těžké, protože tam přestože všichni ví, že je to únik, který nepovede k vítězství, tak vlastně ten dopad té reklamy v televizi je tak velký, že i takhle jakoby bezvýznamná záležitost je na Tour de France důležitá. Pro nás jako ten cirkus je možná jako trošku menší než třeba pro mechaniky, maséry, který se tam pohybují venku celý den, ale my potom, když sedneme na kolo, tak samozřejmě vnímáme tu obrovskou atmosféru, obrovský dav lidí, který se úplně nedá popsat, jako to jsou opravdu skvělé zážitky tohle. Mediální zájem, tím, že to je o prázdninách, tak všude je mnohem víc lidí, všude je víc plno, takže to je trošku náročnější, že nemáte prostě ani chvilku klidu, ale o to speciálnější. Tour de France je fenomén, na který každý cyklista se chce dostat, takže pro mě to byl samozřejmě taky velký cíl.